Štvou vás pihy na vašem těle? Nevíte, jak se jich zbavit? Nechcete podstupovat nějaký laserový zákrok? Tak já vám poradím, jak na to. Vezmeme si štětičku do ucha, mističku a citronovou šťávu. Necháme působit asi tak 15 až 20 minut, pokud nemáte víc času, tak třeba stačí 5 minut, ale každý den. Poté citronovou šťávu setřeme. A tento cyklus vlastně opakovat každý den, dokud piha nezesvětlá anebo nezmizí. Tak tohle by byl konec videa. Pokud chcete i další videa, jak se zbavit pich, tak tu zanechte like, možná i odběr. Pa.